Nad Karlovými Vary teď visí Damoklův meč. Pane Pešoute, když srovnáte včerejší a dnešní zápas, našel byste tam paralely? Je to podobný výsledek, možná i trošku podobný průběh? Tak oba zápasy byly úplně stejný. My jsme zase zaspali první třetinu a pak jsme dvě třetiny tlačili, ale myslím si, že rozhodlo to, že jsme ve druhé třetině ani z těch největších šancí nedokázali dát gól. Pak samozřejmě ve třetí třetině nám to tam dvakrát spadlo, ale to už ten druhý gól přišel příliš pozdě na to, aby jsme to srovnali. Čím si vysvětlujete, že vám uteče ta první třetina v takhle důležité fázi sezony? No, tak my máme za sebou od toho konce ledna těžký program a než ten Lachtát se vždycky přetaví, tak už v těch posledních 5-6 zápasech té základní části vždycky v těch prvních třetinách máme velký problémy a musíme s tím něco do dalšího zápasu doma udělat, protože my rozhodně končit nechceme, protože jsme se přesvědčili i včera i dneska, že na Pardubice máme a jenom prostě potřebujeme tu první třetinu ustát a proměnit víc ty šance, které jsme měli, protože dneska jsme jenom ve druhé třetině dali 3 samostatné nájezdy a to pak ten jeden gól nám prostě chyběl. Jak moc se na vás projevuje to, co jste trošku naťuknul, že vlastně hrajete, nebo dnes jste odehráli 18. zápas během 35 dní? No tak projevuje se to v těch začátkách. No. My děláme, co můžeme, snažíme se dobře regenerovat, ale při našem úzkém kádru, ještě při těch nemocných, co máme, tak je to prostě znát. Ale já jsem rád, že se s tím hráči perou, jak se s tím perou, a že rozhodně nejsme za otloukánka, jako jsme v té sérii byli oni. Série se teď přesouvá k vám domů, ale ne tak úplně domů, protože hrajete v Chomutově v Rocknet aréně. Jak moc velké je to pro vás komplikace, protože tu halu úplně neznáte, ten let nemáte tak najetý? Tak nás to strašně mrzí, protože samozřejmě vidíte, jak se domácím hraje, když tady je 8 000 diváků a při každém sporném momentu pískají, dostávají tady lidi pod tlak, že jo, a my tohle prostě nemáme, ale nemůžeme se na to vymlouvat, my jsme to zvládli s Litvínovem a věřím, že to zvládneme i s Pardubicema. Děkuji za vaše odpovědi. Děkuji.